noční mše. To je taková krása, musela říct maminka, když přicházeli ke kostelu, který byl pod kopcem. Ve věži kostela stál trumpetista a hrál. Lidé, kteří přicházeli ze všech chaloupek z okolí, zpívali. Narodil se Kristus Pán, veselme se, z růže kvítek vykvet nám, radujme se z života čistého, z rodu královského nám narodil se. Alenka znala tuto koledu ze školy a tak zpívala společně s ostatními sisinka a všechny tři kočky byly tak dojaté z atmosféry kolem, až museli zamáčknout slzičku, která se jim udělala v jejich tmavých očích. A co je to atmosféra? Co znamená, když někdo řekne nostalgická atmosféra? Atmosféra v tomto případě je to, co je kolem tebe, tedy dobrá nálada nebo naopak špatná. A nostalgická znamená vzpomínková, tedy vrácení se k tomu, co bylo. Tady jde o Vánoce. Trumpetista hrál jednu koledu za druhou a Vánoce tak měly mnohem nostalgičtější atmosféru. Lidé pomalu vcházeli a usazovali se uvnitř v kostele, který byl vánočně vyzdobený. Alenka nikdy nebyla takhle dlouho vzhůru, ale spinkat se jí nechtělo, byl to pro ní veliký zážitek. Posadila se s maminkou a babičkou do dřevěných lavic, sisinku měla na klíně a hned jí raději řekla, nesmíš štěkat. Škoda, že kočky museli zůstat venku, poste z klasy. Pan farář je dovnitř nechtěl pustit a tak seděli na plotě, který byl kolem hřbitova, jenž byl součástí kostela. Naštěstí slyšeli, jak jeden z hudebníků hraje na varhany a mohli si užít vánoční čas naplno. Víš, co je hřbitov? Hřbitov je místo, kde spinkají lidé, kteří už nejsou mezi námi. Varhany, trumpetu a zpěv bylo slyšet široko daleko a tak i veverky, srnky, jelen a další zvířátka poslouchali. Po skončení mše vyšli všichni ven a z mraků na obloze se zase sypal sníh. Co jsou to varhany? Jde o největší hudební nástroj. Bývají v kostelech. Hvězdičky nebyly vůbec vidět, takhle to na horách chodí, během chvíle se změní počasí, všichni museli vyšlápnout kopec, aby se dostali domů do chaloupky a mohli si zaslouženě lehnout do postýlek a pelíšků. To si asi krakonož protrhnou svoji peřinu, řekla Alenka. Pořádnou peřinu, dodala babička a oklepala si sníh z čepice, když dorazili před chaloupku. Museli si koštětem očistit boty a oblečení. Zvířata se oklepala, aby své kožíšky měla suché, pak teprve vešli všichni dovnitř. Kde jste tak dlouho? Zabručil Bernardín Karel od kamen. Byli jsme si poslechnout, jak krásně ten pán hraje na trumpetu, kterou už si našel, mňoukala Dáša. No, bez tebe by to nebylo takové nostalgické, štěkla sisinka. Karel přemýšlel nad slovem nostalgické, pak se převalil na druhý bok a začal chrápat. Už je to zase náš Karel. Ach jo, mňoukla Máša. No, aspoň na chvíli se choval jako správný záchranář, nebýt jeho. Možná bychom si nezaspívali koledy a z okna kostela by nikdo nehrál, řekla babička. A pak rychle dodala. Všichni do postele a spát. Jedna hodina v noci. Šup, šup. Dneska byl opravdu náročný den, plný zážitků, pomyslela si Alenka, když ležela v postýlce a babička s maminkou jí přišli dát pusu na dobrou noc. Řekla, tyto Vánoce byly nejkrásnější ze všech. Nikdy jsem nebyla na Štědrý den na horách. Určitě se mi o tom bude zdát. Dobrou noc, Alenko, řekli obě a odešli z jejího pokojíčku. Dobrou, štěkla sisinka spod peřiny. Poté se zavrtala hlavou Alence ke krku a společně usnuli. Zda přestal padat sníh, protože krakonož zjistil, že se mu roztrhla peřina. Nebo si bílá nadílka sypala celou noc, už nezjistila. Byla unavená ještě víc než její panička. Tuto vánoční slavnostní noc se chaloupkou neozývalo jen chrápání Karla, ale přidala se i Dáša a sisinka. Dokonce i z pokoje od babičky bylo slyšet chuch. Zvířátka i lidé se tak mohli těšit na další vánoční den.
první svátek vánoční. A to je konec knížky.